pičo. Je to hodně silný! Je to hodně silný! Jak svině! Pomocí rádia zjistit, jestli tady jsou duchové. Nechám odevřít ho ještě radši. Zkouška zvuku jenom. Takže zapínáme rádio na frekvenci FM 102. 102. 120 FM. A co je? Že zkoušíme různý místa. A už se hraje. A ono je to taky dělaný tím, že, ta, že jsme hodně hluboko pod zemí, že? Jo, to je tím. Jakoby nešla jen tak daleko. Ale my spíš chceme zkusit, že by se naladil na nějakou frekvenci. Mohl by s náma komunikovat. Což je moc málo pravděpodobný, ale chcem to zkusit. Já jsem připravil z těch paranormálních těch, vole. Takže počkej, jdeme tady, tady je prostředek, ne? Ne? Chceme podívat se, jenom se tam se podívat. Počkej, tak počkej, tady je prostředek, máme pořád to dva. 22. Takže jdeme napravo. Ty vole, ty se právě posral, kámo, jdem pryč. Proč? Viděl jsi něco? Posvět si tam rozhádu, kámo. Ty pičo, počkej, pojď sem. Posvít tam, vole, posvít tam. Počkej, pojď sem. Posvít tam, vole. Tam není vidět, vole. Ale to se právě asi posral, vole. Počkej, jdeme. To je do píči, vole. Jo, právě jsem se posral, kámo. Písám, že jsem se právě posral. Nevím, jestli jste to viděli, přátelé, ale právě jsme viděli něco hodně, fakt možná nám nebudete věřit. Myslíte? Jako, ne, bylo to tam já, nevím, jestli je to maketa, nebo jestli tam je, bylo se zprdele, ale... Myslíte si, že jsme úplný debilové teď, co tady natáčej v paranormálních duchách? Ale jsme úplný debilové, jo, ale fakt jsme tam viděli normálně siluetu oběšenýho chlapa. Že jo? S černou hlavou. Takže si to přeberte, jak chcete, ale my jdeme odsaď.
No zapnul kameru, takže. Jak to tam, no? Jdeme, pánové. Tome, pojď. Hele, Tome, pojď, posuď na to, pojď sem. Jdeme ještě blíž. Jdeme ještě blíž, pojď. Posuď na to. Ještě pořádně na to posuď. Neboj. Jako málem jsem, fakt jsem se posral, když jsem to viděl. Blbá malá postava. A pak jsem se z ní posral. To teda. Regulárně jsem se z ní fakt posral. Takže jako jo, no, jako ty vole. Takže dost slušně. Jdeme pryč, no, vole. Trpa je to hezká, no. Jdeme pryč. Ale svít za mě, vole. Já se bojím. Jako fakt jsem se z ní poslal. Fakt jako ty vole. Nemám, jakože tohle je sranda, vole, ale nemám z toho tady dobrý pocit. Tak přesně tady jsme se fotili s tátou, no. Nevytunelovaná chodba. Tak to je hustý. Máme nevytunelovaná chodba, která ještě není chodba. A nebo byla. A já nevím, že máme nevytunelovaná chodba. A teď tady tady mám brutální špatný pocit. Úplně divný pocit na břichu, kámo. Nějaký motýlci. Ty píčo, ale jo. Však máš divný pocit, když vole třeba nevím, něco máš udělat, nebo se na něco brutálně těšíš. A nebo z toho máš trému. Víš jo, no. Když to máš trému. No. Tak či nějaký nepocit, jaké mám okrát. To se posvít na nás, takže. Jakože úplně na nás, ať jsme vidět pořádně. Že takhle, to uděláme pár záběrů. Tak dá. Mám tady ten blbej pocit z toho. Tady z těch hodnou blbej pocit. Protože jak jsem ti říkal. Pokus vyvolání ducha v Rapštejně. Zkusíme to. Pomocí rádia, jo, tak jdeme na to. To bude, tak já to musím hrát. Ty vole, ale musím. Denně by to mělo začít chrčet. Přesně tak. Jinak. A nebo měnit frekvence. Tato vysílačka je zkoušená a měla by až vzadu chytat signál. Je to PMR od firmy Belfry. Frekvenci by to mělo taky měnit, ne? Ty pičo, mám z toho blbej pocit teda. Hodně blbej pocit. Hej, já si prdel. Hej, počkej vole. Čím on tady v pohodě? Hej, ale jo. Čím tady už nic. Ale fakt? Jdeme dál, vole, pojď. Tak se sem zavěde. Potom ještě slyším, jak tam hraje ta písnička. Tak. A tady na tom místě máme přesně úplně divný pocit oba dva. Jo. Je to samý jak předtím. Tak nic. Tak buď to lhát technika, anebo je to píči. Tak jdeme zpátky. A teď by to mělo chytat signál, ne? Normálně. Aby to zase mělo chytit signál, ne tady. Teď zase na tom místě. Už. Čum, tady je předěl. Ne, ještě. Tady je provázek, čum. Tady je provázek, tady je, za tebou. A teď jsem přímo na pítě.
chrčí. Uzení. Jo, ale jo. Takže jo. No, takže tak to... buď je ta vysílačka, že už to nedošáhne, ale... Ty vole. A tak jako by není tak špatný.